co se týče dětských bot, to je taková kapitola sama o sobě, tam je hodně důležitý, aby opravdu ta botička byla co nejlépe vlastně na té nízké, ty dětské nožičce. U těch bot je takový specifikum, že ten národní pásek se většinou upravuje na několikrát. To je z toho důvodu, že ten pásek, jak je hodně vysoko, ta dětská nožička je opravdu nízko, tak nedokážete to většinou upravit najednou. To znamená, tady úplně stejný princip, jako byste nahřívala Dolphiny ostatní boty, trošičku podehřát ten pásek nártní, pak zase klasiku utočit, nahřát takhle vlastně to zase zvenku. Tak a teď, když to bude nahřátý do takového toho maxima, to znamená, nesmí ten pásek být vařící, může být jako teplej nebo teplejší, ale ne vařící. Jak uvidíte, se začne stahovat, tak tu botu odložíte, necháte ji vlastně samou se stahovat, vezmete druhou botičku, dáte zase ten hadřík a zase standardně uděláte tuhletu úpravu. Mezitím vám vychladne ten pásek, který už se mezitím malinko stuknul dolů, tak zase to samý, zase tam dáte prostě hadřík, on se třeba o půl centimetru dostanete dolů. Ale zase je potřeba to nahřát jenom do té jako teploty bezpečný, aby se ty botě nic nestalo a on se vám zase posune. A takhle to opakujete ten cyklus třeba 2x, 3x, pak už uvidíte, že třeba ten pásek klesne o nějaký třeba centimetr a půl, že už tomu dítěti na výšku bude dobře, tak už to jenom klasika prostě jenom dohřejete a usadíte správně tomu dítěti na nohu, v tom postoji, nechá to vychladnout a je hotovo.